Chce zatočit do pokojíčku, ale vidíš, jaký nohy jedou do ložnice. Skákáš, ano. Ne. To bys profoukla. No to bys profoukla. Pak pojedeme autem, to neřeš. No, to byla vlčí doma. A oni to na noc vyfukujou? Ne. Hopi. To je No, vadí, nahoře- to takhle zahoď. Dobrý. To zahoď. A zase nahoru. Play. Nahoře Zase. u